domácí 33:41, Koukal 37:45, Smoleňák hosté 59:38. Lkrenželok domácí rybár je Pavelka Zámorský, Gregorc F. Pavlík, Graňák, Cibulskis, Vydarený, Smoleňák, Koukal a Červený, Jaroslav Bednář, C, Děrinč, Cingl, Keller a Dragoun, Berger, Opelka, Kukumberg, Zigo, R. Pavlík, hosté, Vil, Janus, Ševc, C, Pirochta, Šmíd a Jánošík, Derner, Majer, L, Krenželk, P, Jilínek a Bulíř, M. Kvapil, Filipy, Bakoš, Ordoš, Redenbach, Jašek, J. Blach, Lakatoš, J. Stránský, Rozhodčí Hrybik, Šír, Ondráček, Špůr, Stadion, ČPP Arena, návštěva 6890 diváků, mám rád takové zápasy, když o něco jde. Každá chyba může ukončit sezónu pro celý manšaft. Kluci mi velmi pomohli, doplňovali jsme se, ukázalo se, že v kolektivu je síla, pochválil rybár spoluhráče, pro Hradec rozhodně nebyl duel jednoduchý. Liberec začal velmi svižně, v prvních třech minutách měl tři šance, navíc po jedné z nich skončilo puk na brankové čáře za už překonaným rybárem. Viděl jsem ho vedle sebe, obránce ho sebral, potom jsme začali vyrovnávat hru a už v první třetině jsme měli nějaké šance, glosoval další vývoj sedmého utkání. Jeho zlom přišel ve druhé polovině prostřední třetiny. Mountfield se prosadil dvakrát, v přesilovce skóroval Petr Koukal, další branku přidal Radek Smoleňák. Ve třetí třetině nás zatlačili, ale my jsme to zvládli a ubránili jsme vedení, řekl rybár. Sestřih Mountfield HK Liberec 2-1. Domácí v sedmém zápase urvali postup, utkají se Střincem Video TV Tip Sport. Bílí tygři nakonec skórovali až 21 vteřin před koncem, kdy snížili na 1-2. Slovenský reprezentant, který je většinou stoicky klidný, se po inkasované brance vztekal, chtěli jsme udržet dvougólový odstup co nejdéle, byl to zbytečný gól, vysvětlilo svoji reakci. Hosté navíc měli ještě jednu možnost na vyrovnání. Ta střela ale šla vedle, myslím, že bych ji měl, kdyby mířila na bránu, věřil gólman, poté už vypukly oslavy. Vyprodaná arena velebila mužstvo, které se ve velmi vypjatém čtvrtfinále dokázalo zvednout. Mountfield sice po prvních dvou domácích vystoupeních vedl 2-0, ale poté prohrál třikrát v řadě, proto musel v sobotu zvítězit v Liberci a poté i na vlastním ledě. Ševc, cítím, že jsme byli ve všech zápasech lepším týmem, soupeř však byl důraznější před bránou Video i Sport TV, máme zkušené hráče, kteří zažili playoff, vyhrávali tituly. Ti nám pomáhají, jsme rádi, že je máme, připomněl, že východočeši sestavili velmi zkušený kádr s Jaroslavem Bednářem, Petrem Koukalem, Radkem Smoleňákem a dalšími. Nyní se jeden z favoritů na mistrovský titul poměří v semifinále playoff s Třincem, který vyřadil hradeckého hlavního rivala Pardubice. Teď musíme hlavně dobře zregenerovat, každý z nás je profesionál, ví, co mu vyhovuje, upozornil rybár, že semifinále začne už ve čtvrtek na hradeckém ledě. S Třincem nás nečeká nic lehkého, playoff už to tak je. Každý zápas je boj, dodal rybár. Smoleňák, máme tým, který šlape jako blázen a tím jsme je dokázali porazit. Video i Sport TV Pešán po vyřazení Liberce zlomem v sérii byl šestý. Zápas, který jsme doma nezvládli, Video i Sport TV.